kupuju tady, tak prostě koupím tady a jsou jako co? Flačku tam byla na medovi na víně, tak to na to ne. A nad tím byla taková nálepka. Semíš? 2009. Říkáme, že tady už potom člověk ví, co to ten kamarád znamená. Význam toho slova, nejenom kamarád. Kamarád může být kdokoliv. Jako to můžu říct o komkoliv, ale kamarád je člověk, který prostě, když budu úplně na dně, tak prostě vím, že se na něj můžu spolehnout a že mi pomůže. Jo? Že bude stát při mně, nebo že mě prostě podrží. To je kamarád. Bobby? To je dobrý. Protože tohle to, že až někomu bude vykládat doma, takže tomu nikdo nebude věřit. Ale že prostě u nich ty generační rozdíly jsou tak daný. U nás právě ty děcka jsou, jak jsou od malička, jsou spíš kamarádi, jo. Jako mají jasné hranice, tady my jsme rodiče a tady budete prostě tam takhle, jak my říkáme. Ale navíc ještě, kromě toho, že jsme rodiče, jsme jako kamarádi, jo. I těm dětem, a nemusí být naše, děcka, ani naše, jako Wolfyho, prostě no, ostatních Rostiovi, jsme si jako kamarádama navzájem. Ty děcka nám nikdy neříkají tyto strejdo, prostě říkáme si normálně jménama. A ty děcka taky nemají vůbec problémy s dospělýma lidma, jako mluvit, jo. Mají k ním daleko blíž. A stalo se nám, že třeba v práci ženský řeknou, jo, naší holce už bylo 15 a už s náma na dovolenou nechce. Našim klukům jsou oba dospělí, je jim přes jednomu 19, druhým 23. A oni se ptají, jestli pojedeme třeba na Šumavu, jo, že prostě chcou jet s náma, jo, aby jsme s nima počítali, že chcou jet s náma. To prostě to všichni jako na to koukají, prostě, že jejdem, ale ty děcka jako s váma chcou jet, jo. Úplně se diví, jo, ale prostě pro nás je to normální. Opatrně. Pojď se na Křeše. To je krásný. Je to dobrý, že ty i ty děcka vlastně. Tak to je vždycky. To nešlo, to bylo velikonoční. To bylo velikonoční.